Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpajzlíky. Konec kola. A je to nejdůležitější, co uděláme. Aspoň pro začátek. No a my se chystáme na protiútok proti von Karsteinům. Zřejmě zautočíme na Drakenhof. To by mohlo být docela zajímavé, kdyby se nám to podařilo. Tedy v skutku ano. Jestli musíme poradit na severu s tou jejich armádou hlavní. A teď přemýšlím tam dole. My tam máme dvě armády. Tři armády. Ten dělá nájezd. Máme důvod k zášti. Proveď úspěšně pokus o zavraždění, zranění nebo zabití postavy patřící na upíří rabata. OK. To se nám asi nepodaří, protože tahle je docela Emmeline von Karstein je docela dobrá. Mně se strašně líbí, jak oni to mají udělaný, jakože jsou to všichni z jednoho rodu. Jo, že to není nějaký Jouda, ale náhodně naverbovaný, ale že to je všechno jedna rodina. Jeden velký rod. Tak to je takový, to se mi líbí, jak to je udělaný. Ale my bychom museli někoho odstranit z armády, nebo přesunout z armády. A to se mi úplně nechce, takže my tady máme tři armády, my zde máme Grombrindala. Jo, a mám Freda von Karsteina. Jo, my zde máme Grombrindala, který teda to schytává. A chtělo by ho to asi dát do verbování. A za kolik je to procent? 50. Podle mě tady není žádná velká armáda, to znamená, my bychom to udělali... Přemýšlím, jak bychom to udělali. My se budeme posouvat spolu. Protože já chci zautočit, protože já to můžu udělat jedním způsobem. Thorgrim zautočí a začne obléhání a Grombrindal se tam postupně přesune. To má dva nedostatky. Za A, pokud přijde armáda do Drakenhofu, zautočí okamžitě na Thorgrima, protože ve Warhammeru 2 to tak chodí. Kdyby to byl Warhammer 1, tak se tak nestane. Warhammer 2 obránce okamžitě útočí na útočníky v rámci sídel. A nebo se může stát to, že mi vychytají Grombrindala, který dostává čočku trošku tady z těch přirozených ztrát. Mimochodem všiml jsem si, že vlastně v rámci jak to bylo v tom ve Warhammeru 1? Trpajzlíci mohli zabírat pouze tady ty svoje sídla a ty orčí sídla, ne? Oni nemohli zabírat upíří hrabata, nebo mohli? Teď nevím právě přesně. A nebo nemohli lidský. No, něco tam bylo takovýhle. Každopádně tady to teďka je to asi jedno, protože tady ve dvojce je to klima. V těch sídlech, takže něco je pro nás úplně v pohodě, ale třeba taková paseka, ta je ne. Jako ono by to šlo, ale asi to je zbytečný. No a nevýhoda je to, že by mi vychytal teda Grombrindala. Takže teďka přemýšlím, že bychom to spíš udělali tak, že vzhledem k tomu, že tohle je 50% pohybu, tak bychom se vždycky posunuli o 50%, s tímhle bychom se přesunuli k tomu o 50%, nebo bychom tady ještě počkali. A nebo k sobě bychom se přesunuli, to bylo lepší, ale abychom zase nepřišli o Oakenhammer. A on tady nic nemá stejně, si myslím. Karak Dromar, já mám nějaký pocit, že bude v bezpečí, ale problém je spíš takový, že jakmile odjedu s Thorgrimem, tak přijdeme o veřejný pořádek, pozitivní, takže, nebo větší část pozitivního pořádku, takže tam potřebuji nechat tu jednu armádu okryho pekelníka, pravděpodobně. Tak to je jedna věc. Druhá věc je tady Manfred. Manfrede, ty nám tady děláš potíže, chlapče jeden můj, ušatej. Já nevím, jestli okry bouřelám ho zvládne. Mám takový pocit, že asi jako ne. V rámci sídla jo. V rámci přepadů možná. Samotná bitva, no, přesuneme si tě. Teoreticky by na nás neměl dopadnout.
Nebo dojet bych k nám neměl. Tak, ne, ani jedno jsem nechtěl. Jo, Thana nemůžu, protože máme maximální počet hrdinů. Jedna z jednoho. A na to nemůžu ani... Jo, protože v téhle budově nemáme. Počkej a... Musíme postavit tohle. Šajt! Dobře. Dobře, dobře. Tady to si necháme až pak. Pojďme dolů. Pojďme dolů. Karasakarak. Hele, necháme stavění stavením. Teďka nic nepotřebujeme stavět. Tady máme našeho průzkumníka. Tady. 2500. Krása. Krása. A pojedeme dál. Tady nedostává. Tady dostává. Tak pojď sem. Ne, tam budeš dostávat ztráty. Dobrý. Tak. Dobře, dobře, dobře. Tady jsou bestie. Co tady dělají bestie? Dělají nájezd. Okry natěšený. Okry bude chtít dát Manfredovi přezdržku, to je jasný. No dobře, tak jdeme sem. S tebou se každopádně pohnu o 50%. Uvidíme, jestli něco uvidíme. Vidíme, že nic nevidíme. Dáme tedy postavení... Postavení... Táborový. Thorgrima necháme tam, kde je. Grombiny dal, on by to přežil, si myslím, útok nějakýho joudy jejich, takže to bude v pohodě. On by to přežil. Dobře, co s tebou jsem dělal? Už si to zase nepamatuju. Jedeme na jich, že jo? Mám takový pocit, že jsou tady někde skejveni. Jasné. By to chtělo totiž nějaký hrdiny pro tyhle ty. Jenže samozřejmě tady nic není. Počkej, a tady taky nic není? Tady máme plno Thana i runotepce. Tady to musíme upgradeovat. Tady to ale upgradeuju už. Neupgradeuju už. Jo, tady Thany upgradeuju a runotepce upgradeuju. Ty mám, nemám, musím. Mhm. 6750 gyrokoptéry, ale proč ne, hele. Když jsme získali ty 2500, tak to tam mrsknem. Dobře. Myslím, že to bude zase všechno. Diplomaci, ještě se podíváme. Mrkneme na diplomaci, jak to tady vypadá. Rytíři ohně. To teda nevím, kdo seš. A to víš, jo. To víš, že se pokloním. To tak. Ty Leo. Proč nechcete obchodovat? Vždyť je to vzájemně výhodná nabídka, blbouni. Ale, schválně. Kizlev. Czarina, Katarina, Empire. To víš, jo. Ti dám. No, dobře, no tak nic, no evidentně. Naši spojenci. Hele, knížata. Můžeme nějak spojencovat? Nemůžeme spojencovat víc, to je škoda. A že bych vás poslal taky na svý nepřátelé. No a tady totiž nikoho jiného nemám v blízkosti. Jediný, kdo by tady byl, tak by byl... Ty, vy byste možná mohli být, co? Vy byste možná mohli být, vy jste Smors a pokřivený měsíc ve válce. Je pokřivený měsíc. Nevymítili jste ho? Ne, tady je. Vy stále bojujete, proč bojujete? Proč si nezničíte? Šup, podzemní chodba, nazdar, boom, zničeno. Jednoduchý. No, tady by museli projít pohraničníma knížatama. Co? Či je tohle? Evisenlandu furt, anebo to je něčí jiný? Evisenlandu furt asi co? Nebo Averlandu?
Vissenland byl přece dál? Na jedničkový mapě teda Vissenland byl. Byl tady? Já nevím. To je jedno, každopádně tady nám Šenka nepokvete. Zřejmě ani spojence nedonutíme, nebo spíš nemáme nikoho zajímavého, kdo by nám pomohl. Takže to posuneme na... Tady mi to zničí, to je jasný, to se dalo čekat. Zabere nebo zničí? Zabere, fuck. Je blbé. To bude chtít, to... To bude odplata. To bude odplata, ty šmejde nemrtvej. To ti říkám. Hezky si to zapíšu do knížky a zničím ti Drakenhof, ty parchante. No, teď jsme tady zaseklí tady na horách někde. Aspoň posunout by to chtělo. Trošku tu mapu. Ano, je čas, máš pravdu, Thorgrime. Úplně teda sice ještě asi ne, ale... Ty nemáš, ale ty máš. Logan Železňák mám. Výcvik, veřejný pořádek, drtivý čelní útok, zášť předků, zelené košcům, ty jsme skoro vymítili. Logan Železňák toho za stolik jako nemá upřímně. Co tady? Je tady, má něco pro armádu, velení jenom. Jenom. A pak má nějakou schopnost. Bonus, hledač nepřátel, rychlost, vitalita. Ty tady toho moc nemáš, co? Tak ti dáme obranu. A nebo? Zelenou... Ne, dáme ti... Ne! Obranu jsem říkal. Tak. Dobře. Vy... Jo, ty jsi v tom. Ty jsi v tom moc to. Ty dojdeš tak sem, hlec. Okej. Good. Grimnir's axe thirsts. I'm here now. Čekáme ještě kolo. Asi jo. Asi jo. S tím, že ti posuneme na hranici. Tak, abys to měl blízko. Dobře. My bychom teoreticky mohli dělat výpady s tebou a zabrat tyhle sídla zase. Karakadrin, tam bude obrana... ...slabá. Jop. Jep. Jaký mám já negativa? Ustoupení. Sakra. Přepadení. Sakra. No, já na něj nebudu útočit v tom, hlavně na něj ani nedosáhnu. To je ten problém. Já jediný, co můžu, je dát postavení. Sem a dát přepadový. To je jedna z našich šancí jako sejmout. Vy budete postaveni tady. Durak, to je konec mapy už? Je to konec mapy, tak to řeknu rovnou, sakryš. Tak jdeme dál. Bych jel na to druhý pobřeží nejradši asi. A počkej, mimochodem. Tak, škoda, že tady nemají nás, ale ne moje frakce, ne jejich frakce, moje frakce, jejich, ať je normální, ať to vůbec stíhám, že to vůbec na jejich frakci. Škoda, a buď to tady není, anebo o tom nevím, že tady jakoby nejsou profily, že si to nastavím v jedné hře, tak abych to měl do druhé hry už jenom kliknu prostě nastavení. Ne. Máme teďka nízký
příjmy, ale tady máme přebytek. Přebytek 3. Přebytek 2. Pevnost pokroucený zub. Asi jedno, kde to postavíme, ale postavíme jedno aspoň. Tak, dobře. Dáme. To mi blokuje armádu. Úspěch, ona je dobrá, no. No to je dobrá. Když má level 7 proti okrymu levelu 1. Welcome, friends of the Dowie. Co vy chcete? Co to je zač? Talabekland? Talabekland. Jo, to je už střední. OK, tak já to beru. Tak já to beru, když je to střední. Nebudeme zbytečně ždímat naše sousedy z říše. Kdyby to bylo vyšší, tak ho vyždímu ještě o pár stovek. Takhle. Takhle to je zbytečný. Přepadení bylo odhaleno, nekecej. To by mě nenapadlo, že by někdo odhalil Okryho přepadení. Okryho přepadení by odhalil i ožralej troll v noci. V noci za zatmění měsíce s největší mlhou. To nám nezabrání v tom to udělat znovu. Na tomhle rozcestí. Tak. To je jedna věc. O, ty parchante. Hellman. To je Hellman. Hellman Fuchs. Tady verbuje další armádu. Ale nevadí. Tak to zkusíme takhle. S kým budeme útočit? S Grombrindalem anebo s Thorgrimem? Kdo má víc pěchoty? Kdo má víc katapultů? Jedna, gyrokoptéry, katapult, dělo. Bude útočit Grombrindal. Bude útočit Grombrindal. Tak. Tak. Opravdu vyrovnaný? To je jako vyrovnaný, jo? Trpasličí, víš, dvakrát, jednou beranidlo, pokračujeme v obléhání. Uvidíme, uvidíme, tady se chystá obránce, možná přijede na pomoc, toho bychom teoreticky mohli vychytat tady. My teoreticky bychom mohli udělat teda tohle asi. Je v rámci té armády stále? Je v rámci té armády stále, dobře. A já nevím, jestli tam není náhodou nějaká schovaná, nenápadná mechanika typu přesunu se do postavení táborového a najednou nejsem součástí armády. Vůbec bych se nedělil teďka v téhle hře už, že to tak bude. Tak jo, jdeme objevovat poklady. Přirozené ztráty, to asi budeme mít všude. No, asi stejně jinam nemůžeme než... Hele, hele, poklady, 10 000, tady něco, to je krásný. Tak, technologie. Udržování jednotek, to nám přidá hodně peněz. Velení pro šlechtice, střelivo, jasně. Hraničáře, rychlost, obrana, ne, růst, ne, to jsou ekonomické věci, to teďka úplně ne, to rychlost pro pěchotu. Síla zbraní, počkej, obléhání bude trvat 3 kola, to nestíhneme nic, to je jenom za 4, dobře, tak nic. Ale to je hezký, tohle, přemýšlím tohle nebo tohle. Peníze teďka jak si úplně asi nepotřebujeme, tak dáme. Ale budeme bojovat asi hodně v následujících kolech. Tady důl u hořké skály. Nevím teda, jak přišli na to, že je hořká, ale asi to někdo zkoušel volizovat. To
Tady bych neměl mít přirozený ztráty, super. Tady už zase všude máme. Tak nic, necháme ho tady bejt. Nějak se nám Kvík zase zmátožil. A jeho armáda vypadá už zajímavě. Tady si přidáme růst. Dobře. Dobře, hoši. Na tebe jsem zvědavej. No jasně, to je přesně tak, jak jsem čekal. Mírová nabídka, von Karstein, Dankeschön. Tebe vychytáme tady. A on šel do Waldenhofu, sakra, toho nevychytáme, to je parchant chytrej. On tam má velkou obranu v tom Waldenhofu. Ale mohli bychom teoreticky Karakadrin zničit, a nemohli. Teoreticky bychom mohli taky zautočit na Karsteina z dvou stran. Odsaď a odsaď. A mohli bychom tak nějak jako zablokovat teoreticky. Všechno to je jenom čistá teorie, která s praxí nemá nic společného, protože praxe bude vypadat naprosto a úplně jinak. A hele, Okry už byl připraven, neúspěch, Emelin. No vidíš to. Dobře, počkej, co je sídlo obléháno, jo, my obléháme sídlo, no to vím, že obléháme sídlo. Mi to sděluje ta hra jak nějakou novinku. Já jsem ho chtěl vychytat, ale on se dostal akorát přesně do toho. Co kdybychom ho... Můžeme teoreticky odsaď sem? Můžeme, co? Já si myslím, že jo. Nejsme v dosahu, to by mělo být v klidu. Tebe zase odhalili. Hele, neodhaluj se tolik, Okry, jo? Nech se zahalen. Jo, je to a plus 12, to není špatný. Teoreticky bychom mohli nemrtvákovi ukázat pravou sílu trpasličího rodu a poslat i čtvrtou armádu, nebo respektive pátou armádu, protože čtyři už tady máme armády plný, tak pátou armádu obrovskou do útoku. To by asi chlapec trošku koukal, čeho jsou trpaslíci schopní. My můžeme naverbovat dalšího Thana teda a dalšího nemůžeme runotepce, to máme zase maximální počet, ok. Thana můžeme naverbovat dalšího, ale to teďka asi nebudu úplně řešit, protože budu muset vymyslet, ke komu ho dám. A nabízí se teda Okry, nabízí se ty, jak se jmenuješ, Kazrane. Nabízí si Kazran. Hele, Kazrané, v přepadovém postavení nemáš. Nej, nedosáhnu. Nedosáhnu na něj. Nedosáhnu. Kvíku. Kvíku, ty parchante, ty jsi to zabral už, co? To je naprosto jasný. Už to tady bliká totiž všechno. A to bliká jenom, když je to po bitvě, ne? Nebo nebliká? Hele, Azule? Sakry, že si tady nějak rozšiřujete ten parchant. Nekrarch. Nemůžeš s ním něco udělat. My nejsme ve válce. Vy taky ne. Sakry, s kým jste ve válce? S těmahle. A furt na ně neutočí. No my se posuneme. No já ho porazím, když na mě zautočí. No nevidíme armádu, ale porazíme. Porazíme takového chudého Skavena. Jak to, že nemám přirozené ztráty? Nevadí, ale bude to chtít lehce se doléčit a navíc táborový postavení nám přidává
určitý bonusy. Takže to bude výhodný takhle. Tady se to chystá. Baragvar. Jasně. Dobře, dobře, dobře. Tak. A ještě poklad. Pojedem dolů nebo nahoru? Tam nahoru a pak pojedem dolů. 10 000. Onward. Tam dolů. Tak, a pak musíme šupadit pryč. Musíme šupadit pryč, nebo to zabije, chudáka. Duraka. Chudáka, duraka to zabije. Tak, co se bude dít zde? A je to asi zajímavý. A přestěhoval se do Templehofu. Nechce se mu moc do bitvy. Nechce, nechce. Já se mu nedivím. Mě by se taky nechtělo. Ale furt má pochodový postavení, takže neverbuje další jednotky. Myslím, že teď nastává kolo, kdy budeme moci zaútočit. Už byly 3 kola, myslím, ne? No, s tímhle samozřejmě zaútočíme na tyhle sídla. Trošku potrápíme von Karsteina. Kadrin, jak je na tom? Hradby, ale chabá posádka, to je automatická bitva. Jasně. Nějaké ty ztráty. Je to méně zkušená armáda, dalo se to čekat. Ale nechci se tím příliš... Zatěžovat takovýmhle bitvama. Tak, cestovalí a pozbuzení. Tak, dobře. Tobě dáme tohle, jasně, tohle, proč ne, dobře, jak jsme na tom tady. Tady jsme na tom tak, že nám zbývá ještě jedno kolo a fakt nechápu, proč je to tak vyrovnaný, ta bitva. Jako je fakt, že... No, a tak on tady taky nemá nic zázračného. Obře, hrobní stráž tady nějaká, jsou s obou ručníma, to je jakože lepší pěchota, budíš, ale tak i tak. Mají tady nějaký vargajsty, mají tady černý rytíře, ty jsou dobří. Netopéry, ty jsou na nic. Nebo aspoň mý kušníci si s nima poradí úplně hravě. To kazak! Nevím, co tady tím... chlapec sleduje. Co s ním? Jakou má obranu s ním? Velice slabou. Co bychom vyrazili? A já jenom se posunu, abych viděl, jak se změní. No, 22 plus 4, to je hezké. Takže vyrazíme brzy proti sněmu. Výpad na všech frontách. Výpad na všech frontách, což zamotá hlavu všem nemrtvákům. Jo, teďka obsadil sídlo. Ne, neobsadil. To je Siprikč. A kde je Kvík? Kam šel Kvík? Kvíku! Ty parchante, že ty jsi někde schovaný, jo. Ten je v tom sídle, není v tom sídle. On není v tom sídle. Kvík je v sídle. O co? Jop, Kvík je v sídle. To jsme si mohli myslet, že Kvík je sídle. To je přesně to, co jsem předpokládal. Plus posádka sídla. Což o to, naši stateční trpaslíci by to asi dali, ale nemusíme zbytečně ztrácet příliš mnoho vojáků. Se vrátíme zpět a uvidíme, co na to Kvík tady bude. Co bude dělat Kvík? Dobře, tady nic, tady. To ne. Co postavíme? Černý krák nic, tady taky ne. Co tady? Nic, tady nic. Dobře, nic se nám stavět nechce.
poslední kolo s naším průzkumníkem. Jasně, jasně, jdeme sem. OK, OK, OK. Ečkej, mě možná víc zajímají teda teďka skavení asi. To je zajímavější. Tak. Co budou dělat? Hoši jední. OK, tak nic, tak prej se nedozvím, co budou dělat skavení, protože mě to přesune zase na tuhle pindu, která poškozuje hradby z nějakého důvodu celou dobu. Evidentně počítač rád utrácí peníze. Co vy chcete? Dohoda o neutečení. Klidně. Klidio pídio. Kalmors, dobře, nic se nestalo, takže na nás nezautočili. Pravděpodobně se skryli do postavení přepadového nebo něco takového. Nebo odjeli. Kdyby odjeli, tak zničíme to jejich sídlo. Ujíme. Bestie, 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 co blbnete? My musíme stejně do toho. On verbuje. Kde je Kvík? Kvíka nevidím, ty bláho. Uvidíme, to necháme na příště. Ale... Bestie, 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 bestie. Oni na mě dělají nájezd, bestie. Bestie, ty vy volové bestiální. Jsme si jako úplně nedomluvili, hele. Tak. Tady bude útok, ale útok bude až příští kolo samozřejmě, protože teďka je už tolik. Už je ta epizoda tak dlouhá, že se sem víc nevejde. Tady bude záležet na to, co uděláme, jestli zautočíme. A jakože tam můžeme zautočit, máme tam krásný přístup akorát na Waldenhof, který má teda hradby a má posádku slušnou, takže to nebude tak jednoduchý. Asi na to kašleme, počkáme spíš na Thorgrima a Grombrinella, který si tady probojují cestu přes Templehof a Waldenhof a Drakenhof. A bylo by dobrý, kdyby se tady Kargunovi a Okrimu podařilo uzamknout Karsteina a zničit ho. Kdyby to udělali zároveň. Nevím, jak bychom to teda udělali, protože ty se přesunuješ sem, že bychom tě dali do přepadového postavení a pak v tom dalším kole s tebou se trošku hejbli sem někam, s tebou se hejbli a pak prostě zároveň musíme vychytat tohle šmejda. To se nám snad povede. Dobrý, hele, ale to jsou plány na příště. Takže já pro tentokrát vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Playe za Trpajzlíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.